Ahoj, vítám vás u nového podcastu, klasicky vás zdraví Uderna, Vojka, Vlko a Práža, ahoj. Ahoj, po druhýkrát. A dneska máme speciální díl se speciálním hostem, jedeme o Bayernu Leverkusen s hostem Danielem, ahoj. Ahoj, já vás zdravím, pánové, posluchače stejně tak. Vlko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat, protože je to po dlouhý době nějaký nový týmový podcast, protože většinou točíme furt ty stejný týmy dokola. Ale teď je to novinka, takže pojď nám říct. Vlastně už je všetkých hostí nějako poznáme, už nikoho nemusíme nějakou uvádzať, většinou tu prostě, jak se pově, vyšplechneme dávku disov na Marťasa a jeho Liverpool a potom ideme ďalej, vieš, ale teraz nějako náboje chýbajú niečo, tak možno Daniel, otázka na teba, že ne už si povedal, že ako to, v akom si vlastně vzťahu s Bayerom Leverkusen. Tak můžeš nám to povedať, aby aj možno diváci mali trošku představu, že aký je tvoj vzťah k Bayeru Leverkusen? Tam si povedal takovou dobrou jednu vetu, že ako to máš usporedané na Gareta Bale. Jo, na Gareta Bale. No, kdo kouká, tak vidí, že tady sedím v tréninkovém dresu Bayernu Mnichov, takže vlastně je to konkurence. A konečně nás někdo teda sesadil. Ale ne, já jsem to dlouho měl, takže na prvním místě jsem měl Bayern Mnichov, na druhém Bundesligu obecně. Řekl bych, že čím víc o tom píšu a mluvím, tak tím víc je to Bundesliga první a Bayern Mnichov až posléze. Vlastně Daniel se nějak realizuje aj v Kopačáku, určitě poznáte Martina, který s námi robí podcasty o Manchester United, takže také to je nějaké prepojenie Daniela, takže Bundesliga na prvom mieste a Bayern na druhom. Takže aj z toho dôvodu sa teda budeme baviť o Bayer Leverkusen. No a môžeme nejako začať, na Hero si povieme niečo o tej českej strane Bayeru Leverkusen a na YouTubeovej časti teda hlavne nejaké základné veci, čo, prečo, ako, výkony jednotlivých hráčov a čo možno leto a Bayer Leverkusen. Takže začneme, je to tak napísané, že omáčky o titule a o tom, že sú bez prehry. Práže, môžeš začať ty, my sa budeme aj tak v tomto podcaste hlavne teda Daniela pýtať, ale vidíme teda Leverkusen, že aj cez víkend teda dokázali v závere zápasu proste to nejako uhrať aspoň na tú remízu gólom v 10. minúte, nevyhrali, či neprehrali ani proti tomu West Hamu, takže si vyhral stávku a celkovo zatiaľ idú vo všetkých súťažach bez prehry. My sme predtým, ako si tu vlastne prišiel s Danielom, nejako hľadali, že či vôbec niekto bol v celej sezóne bez prehry, že by vyhral napríklad treble bez prehry. Nenašli sme nikoho, v tomto smere by boli prví. To by bol krutý. No, dokonca Bayer Leverkusen prekonal už aj rekord Juventusu v počte neprehier, neviem koho, každého. Tak je to to, akože má nakročené pro teba Juventus k tomu, že fakt to bude akože nesmrtelné mužstvo, lebo neprehrať celú sezónu a vyhrať 3 trofeje, jako to je fakt, to je nezmysel. Jako Juventus k tomu nakročenou určitě nemá letos, ale Leverkusen možná jo. Yes. Ne, jakože ten úspěch je samozřejmě jako neuvěřitelný a těžko hodnotit, jestli jako, víš co, jestli to porovnávat prostě s treblem. Víš, že je pár týmů, který udělali treble. Bavíme se o tom jakoby real treble, jo? To znamená ligový pohár. Je tom liverpoolskom. Přesně tak, Liga mistrů a Liga. Pohár, yes. No a těžko to jako srovnávat, ale já nevím, podle mě, pokud to fakt dotáhnou do toho, že budou do konce sezóny bez prohry, tak to možná pro mě bude mít jako větší zvuk, než vyhrát treble, protože už několik týmů treble vyhrálo, nebylo jich zas tak moc, ale pár jich bylo, ale tohle fakt nedokázal jako vůbec nikdo. Teďka je otázka, jestli oni vlastně, kdyby vypadli třeba v té evropské lize jako po penaltách nebo po prodloužení, tak počítalo bys to jako prohra? Nebo by to byla vlastně remíza? Tak stávkary by mali x-ku, ale jinak by to byla prohra samozřejmě. Takže musí vlastně vyhrát i tu Evropskou ligu. Všetko dokonce. Já bych možná doplnil z pohledu koeficientu, vlastně oni kdyby třeba zremízovali ten první zápas a šli do toho druhého, i ten zremízovali a až vlastně tam vypadli v prodloužení nebo v penaltách, tak vlastně z koeficientu dostaneš 0, že jo? Proto Plzeň proti Fiorentině dostala v tom druhém zápase vlastně 0 bodů do našeho koeficientu. No, takže tak, porážka to je. Je to prohráno. Okay, takže je to vlastně prohráno, takže musí teda vyhrát i tu Evropskou ligu, všetko, aby byli úplně bez prohry, což bylo brutálně, to extrémně přeju, jako asi kdyby to byl nějaký jako velký tým, tak bych jim to nepřál. ale vzhledem k tomu, že je to prostě Leverkusen, tak z toho mám jako extrémní prostě radost, protože jednak jsou tam český kluci, jednak je tam Xabi Alonso, že prostě nová krev mezi trenérama a celý ten příběh je prostě hrozně hezký a je to super cool, takže no. já tomu jenom fandím a doufám, že to dojedou bez prohry úplně celý, no. Ja len dodám, že my to nahráme v pondelok, teraz akože na našom Discorde Hero Hero Football netradične. Na YouTube to vyjde zrejme v piatok, čiže máme za sebou už prvý zápas Európskej ligy, tak my pevne veríme, že teda Leverkusen to zvládol a že neprehral, že to minimálne teda ukopali na tú X-ku. Tak yes. Ty si rozprával teda, že Bundesligu máš všetci zmáknutú, sleduješ to pravidelne. Tak ako ty vnímaš ako fanúčik Bundesligy tento úspech, že je to už teraz proste jeden z tých najlepších tímov, poviem to, možno histórie Bundesligy, a keď nie histórie, tak možno nejakého novodobej, jak to povedať, novodobej historie. Já myslím, že se o tom dá takhle mluvit. Jako pro začátek, pokud oni skutečně se stanou neporaženými šampiony, tak budou prvními neporaženými šampiony v Německu, nebo respektive v Bundeslize jako takový. Německo má neporaženýho šampiona v roce 1943 Drážďany. O tom bych se asi moc nebavil. Takže první neporažený šampion Bundesligy jako takový, což je rekord, který ti třeba ani ten Bayern fakt nesebere, což by byl skvělý zápis, mít někde na prvním místě někoho jiného než je Bayern Mnichov. Ono to pomáhá té lize celkově, že jo, ač tady sedím v dresu Bayernu. A možná jako jednoduchým pohledem na ten počet bodů se dá říct, že to je jeden z nejlepších týmů v Bundeslize, protože to maximum, kterého oni teď můžou dosáhnout po té víkendové remize, je 90 bodů. Před víkendem, kdy hráli se Stuttgartem, bylo to maximum 92 bodů, což by byl bundesligový rekord. Jestli se nepletu, tak bundesligový rekord teď zdrží na 92 bodech Bayern Mnichov, Jupa Heynckese v roce 2012-13, který taky ale nebyli neporažený, oni zvládli prohrát jeden zápas. Takže dorovnat tohle, nebo minimálně třeba dorovnat těch 90 bodů, který tam udělal Pep Guardiola, a víme, jak to Pepek má, když přijde do nějaký ligy, že najednou je tam ten bodový zisk, který je potřeba k urvání titulu vyšší. Měl to takhle ve Španělsku, kde vlastně to kulminovalo potom Realem Madrid s Centurionem se 100 body, i když teda po Pepovo odchodu, a vlastně hrozně dlouho to potom klesalo. To, kolik bodů bylo potřeba, možná taková trošku výstraha pro Premier League teďka. Do Bundesligy už přišel, když tam byly vlastně ty body nasazený, začal to zvedat Jürgen Klopp s Dortmundem na 75, potom myslím 80 něco, kdy vyhrál tu ligu, pak to přestřelil Heynckes a drželi to dál Guardiola a další trenéři v Bayernu Mnichov, postupně tam byl nějaký úpadek bodovej, až Bayern nakonec loni vyhrál tu ligu z 1,70 body. Takže ono je vlastně hrozně vítaný, že někdo vyhraje teď z Bundesligu a nebude to na té hranici 70 bodů. Že to není prostě, že zvládl překročit tu mršinu Bayernu Mnichov, ale jak kdyby to byl třeba loni Dortmund, ale že opravdu si vezme tu korunu zaslouženě a prostě nafackuje tomu Bayernu, který má aktuálně, nebo před tím 30. kolem, teď konce víkendu, měli pořád o 4 body víc než předešlou sezónu, což znamená, že Bayern je vlastně bodově silnější než rok předtím, ale stejně to na ten titul ani zdaleka nestačí. To je, jak dobrá ta sezóna Leverkusenu je. A ještě kdybych měl potom trošku dovést do kontextu těch 71 bodů, tak Wolfsburg v roce 2010 vyhrál ligu z 69 body. No, takže jsme se vrátili na tu hranici opravdu někde před Heinkesovský a Kloppovský éry. A Leverkusen teď prostě řekl, že ne, že tady na té hranici nebudeme a vracíme se zpátky k těm 90kám. Luky, vzpomíná si na útočné duo Wolfsburgu z roku 2011? Džeko Grafite. Yes, a za nima Diego, vole, a jedeš si. Yes, a jedeš si, legendárne. Peťka yes. Bayernu a ideš. Grafite petička. Mimochodem to byl poslední český šampion bundesligovej, že jo? Jan Šimunek? Doufám, že nemrvím to jméno. Stoper, ne? Myslíš to stopera? Jo. Ano. To byl poslední český bundesligovej šampion vlastně, až teď do trojice Hložek, Kovář, Šík. OK. Daniel, vieme, ostaneme pri tej Bundeslige. Už sme rozprávali, že ako teda, alebo kde zaradíme ten Bayer Leverkusen, ale zaujímavá to možno aj z pohľadu klubu, že vieme, že proste toto je akože pre nich prvý titul, idú suverenným spôsobom, tak možno o aký veľký úspech ide, možno keby sme sa tak trošku snažili vcítiť do toho fanúšika Leverkusenu. Čo to vlastne znamená pre ten klub? Já myslím, že si stačí pustit ty záběry z toho zápasu, a nemyslím teď jenom to vběhnutí na hřiště, myslím třeba od 80. minuty dál, kdy Florian Wirtz dával, co to bylo, 4. gól proti Brémám a už jako jen tak drželi ty fanoušky za postranní čárou, ty už dávno byli slezlí prostě, jako, že by zůstali někde ve svém sektoru, neexistovalo. Pak dal ten 5. a ona to byla 89. minuta, nějaká 40. vteřina, ty tam vletěli na hřiště a neexistovalo, že by je někdo dostal zpátky. Jo, takže vlastně ukončili ten zápas dřív než rozhodčí. Myslím si, že tohle to vypovídá strašně moc o tom, kolik to znamená pro ty fanoušky. Reportéři, co byli na místě, tak vlastně říkali, že spoustu fanoušků tam mělo dresy z té Vicekusen éry, Neverkusen éry 2002, kdy prohráli vlastně ve 3 týdnech 3 trofeje. Já jsem o tom psal vlastně teďka na Football Club, že tohle je pro Leverkusen opravdu překonání generačního traumatu a myslím si, že mi ty další týdny dali potom zapravdu, že je to vidět a abych jako když tak uvedl tu Vicekusen éru, tak Vicekusen je jako německý termín, že jsou jako většině druhý, žádný tým v Bundeslize nebyl druhý víc často než Bayer Leverkusen. Pamätáme si na Zidanov volej, to je asi legendárne, keď neviete o čom rozprávame, tak to je práve ten Zidanov volej. Ve finále Ligy mistrů v Glasgow 2002, ano, kam už Leverkusen jel s tím, že 3 kola před koncem, nebo v posledních 3 kolech zahodil ligu, kterou měl vyhrát. A pár dní před tím finále s Realem Madrid nezvládnul DFB pokal finále. A potom ještě třeba Michael Ballack jel a But, brankář jako dvojka, jeli na, který to bylo mistrovství Evropy? Světa 2002. Jo, z Brazílii, takže světa a prohráli ve finále, no, z Brazílii. Byl tam ale stoper vlastně na straně Brazílie, který byl hráčem Leverkusenu, takže aspoň někdo tam nějakou trofej dones, ale to byl jako obrovský zásah. Já mám jinak pocit, že Ballack na to snad navázal i potom hned v Chelsea. Nebo ne hned, ale, nebo teda v Bayernu. Ale že tam snad taky něco nevyhrál, a to už si nejsem jistý, jestli tak fakt bylo. On se nějak považoval, ne? Za nějakého prekliatí, alebo něco také. Jo, on tam potom prohrál nějaký to finále a teďka se nepamatuju přesně jak to bylo. Jestli to náhodou nebylo tak, že v Bayernu, no to je jedno, už bych se do toho zamotal, ale bylo tam něco s tím, že možná když odcházel z Bayernu a pak, že prohrál ve finále Ligy mistrů, přišel do Chelsea a hned prohrál finále Ligy mistrů, nebo něco takového tam bylo s tím Ballakem, nevím přesně co. Ale vím, že tam s ním, ještě kromě toho Leverkusenu tehdy, ještě něco se pak stalo s tím Ballakem. No. Ťahalo se to s ním, určitě se to s ním ťahalo, to máš pravdu. No, každopádně pro Leverkusen je tohle to překonání toho generačního traumatu a ono je důležité se i podívat na to, kde oni byli předtím. Oni byli opravdu ten druhý největší klub v Německu, byli vyzývatelem Bayernu Mnichov v 90. Byli teda daleko víc bekovaný Bayerem, tou lékárnickou farmafirmou. Dneska už to není tak silný, ale oni jako se teď v zásadě dá říct vrací tam kam patří. Luky, my jsme asi před 3 týždňami rozobrali, že či se podle teba soustředí viacej teda Xabi Alonso na tu ligu, alebo že bude se vyhrať Európsku ligu. Myslím si, že už teraz idú fakt, že all in, že prostě aj bez prehry, aj Európska liga, že toto je priorita, vlastně všetko je priorita aktuálně. Jako podle mě určitě, tak jako viděli jsme i v zápase s Dortmundem, jako jak moc to pro ně znamená to, že zremízují ten zápas. Že prostě tam nejde o to, že získají bod, to je každému jedno, ale tam jde o to, že neprohrajou prostě a udržet tu... Já si myslím, že oni by si vybrali radši všechny zápasy v lize do konce sezóny remízovat a úplně s naprostým přehledem by to rádi přijmuli. Jo, je na nich, já tohle to doplním, je na nich vidět, že opravdu chtějí v první řadě neprohrát teďka. Spíš takže nežděl. Evropská liga myslí, že půjde do pozadí? Ne, Evropská liga má prim. Viděli jsme to vlastně mezi zápasy s West Hamem hráli s Brémama a třeba to byl první zápas, kde Grimaldo začal na lavičce, takže Evropská liga má prim a proto se bojím toho zápasu s Frankfurtem. Jo, ale jako ano, je to all in a chtějí všechno. Jako ty vole, to Frankfurt by jaký mohl být trochu schovývavý. A Zrim by mohl být zhověvavý. No. Hele, jako minimálně by bylo super cool, kdyby dali tu Bundesligu bez prohry. Protože ta Evropská liga tam to ještě bude složitý, jsou tam ještě jako kvalitní samozřejmě týmy a je to... Prostě ta vyřazovací část je taky jako něco jiného, ale bylo by super, kdyby dotáhli ten ligovej titul bez prohry minimálně a dali třeba aspoň ten domácí double bez prohry, což by bylo bomba. Na druhou stranu, samozřejmě... když nedají domácí double, tak to znamená, že Kaiserslautern půjde do Evropské ligy. Druholigový tým, možná třetiligový, jestli se stoupí. Tak to je taky velký, no. Už vidím, jak ich stretneme jako my, jako fanouškové United v Evropské ligy, když tam vůbec budeme. No. A jako nás Kaiserslautern vyčapá prostě. Páně bože, to už je napísané teda. To udělal ten, že jo, Martinez, který teďka trénuje Portugalsko. Tak on tehdy, když trénoval Vigen, tak on se stoupil do druhé ligy, ale vyhrál FA Cup a myslím, že proti City snad vyhráli. Proti City, to bylo proti City. A to bylo úplně, že jako crazy, to je jako, no. Je to halus. Takže na jednu stranu bych to přál i Kaiserslauternu, ale já si jdu příběh Leverkusenu, jo, prostě mi se to líbí, já jsem rád, že tady ty evropské vody naboural někdo jiný a že je to trochu jinak, než jenom tak, že se třeba Ajax dostane do semifinále Ligy mistrů, což je samozřejmě hezký, ale takhle, jak je to beknutý ještě tím, že ten Leverkusen je v top 5 ligách a zároveň je tam ten silný Bayern, který prostě non-stop vyhrává, tak je to prakticky jako komukoli z Německa bych automaticky přál. Daniel, možno taký tip na ten dvoj zápas za AS Rím, YouTube fanouškové už ten zápas teda viděli alebo vedí, ako dopadol, tak ty taky možno tip, aby si trošku vyzeral zle, keď se netrafíš? Já jsem jako velký fanoušek Římu pod De Rossim, jo. A ale... Mně se líbí, jako, jak to vedá. A hlavně oni jsou fakt dobrý pod ním. Nevím, jak poslední týdny mají formu, já jsem vypustil trošku Itálii na úkor Anglie teďka, ale... Vím, že naposlední zremizovali proti Neapolu, pozdravujeme Gia, nášho verného fanoušika Neapola. Já myslím, že Leverkusen zvládne postoupit, ale bojím se, aby tam nebyla nějaká jedna porážka. Že myslíš, že AS Rím má na to teda, že bude tím prvním mužstvem, které... Jo, protože já myslím, že i k tomu Leverkusenu už to jako začíná docházet, no. Ten tlak začíná bude obří, no, jakože to... No. Je to vidět v těch posledních zápasech, to prostě dávají až na konci, jako ten tlak je obrovský už teď. To som chcel práve nejako vyťahnuť, že vidíme tu posledné, nie že len týždň, ale možno už aj mesiace, že Bayern to fakt dáva proste v posledných minútach. A my sme vlastne to rozoberali aj s Johnnym v podcaste Kauči bez angažma, kde sme to nejako rozoberali o Liverpoole, že prečo to Liverpool nedá. A tam sme práve tak viedli takú diskusiu, že či tie závery sú také, že no tak oni chcú ten titul najviac, alebo je to fakt také, že šťastie, ale raz sa to zlomí a potom chytíš taký rán zlých výsledkov, že proste ten titul nevyhráš. Pri Liverpoole to vyšlo, že vlastne oni to otáčali, dorovnávali v záverečných minútach, ale vidíme na konci zrazu boom a nič. Tak myslíš, že Daniel, toto je skôr také, že fakt, že šťastie, alebo skôr to je taká tá mentalita tých víťazov, tých šampiónov, že proste chcú to extrémnym spôsobom, že proste ako to vidíš? Já bych možná doplnil, že teď jsem někde viděl číslo, že to je 16 gólů po 90. minutě, co dal Bayer Leverkusen tuhle sezónu. A já tady koukám, teď jsem si rychle našel, oni opravdu dávají jako góly především po 60. minutě. Je to v 75. až do konce zápasu 24 střelených gólů v lize a 23 po 61. Je to největší poměr těch gólů opravdu v té poslední půlhodince a v úplných závěrech. Já jsem v podstatě tady na tom stejně skoro celou sezonu. Když se podíváš na ty podprahové čísla, tak od října, listopadu musíš říct, že tohle Leverkusenu nevydrží. Oni jako, jestli, tak to bude hodně těsný, ten souboj o titul. Ale když se podíváš vlastně až do posledních týdnů na to, jak oni opravdu hrajou, tak nemáš důvod o nich pochybovat. Věděl si, že tenhle tým to vyhraje, tu ligu. Stejně tak si věděl, že prohrávají 2-0 s Karabachem. To je úplně jedno, oni to otočejí, tam víš, že v tom závěru ještě něco přijde. Víš to ty, vidějí to ty hráči a hrajou podle toho, že opravdu jako tam nejsou uspěchaný řešení, oni jsou schopní si v 98. minutě ještě přidat 6-7 nahrávek a namísto toho, aby to jenom hodili do vápna a tam to první stopér odhlavičkovali, jo? Oni těch 6-7 přihrávek si dají a z toho udělají ten gól. Jo, ten opravdový jako klid, ta sebejistota z nich čišila, věděl to ten soupeř, že tohle z tomu v závěru udělají. Teď mám ale ty poslední dva zápasy a já nevím, jestli to je vyloženě těma soupeřema, protože Dortmund dokázal Leverkusen frustrovat už v prosinci a Stuttgart je s přehledem třetí nejlepší tým v Německu. A Stuttgart, mimochodem, jestli se nepletu, jediný tým, který v Bundeslize vedl o víc jak jeden gól nad Leverkusenem a Karabach jediný jako další takový. Oni nikdy neprohrávali o víc jak gól, jo. Takže to je jako další věc, že ono se to dobře dohání, když máš jako dohnat jednu branku. Ale celou sezonu si z nich prostě jako cítil, že to zvládnou. Teď ty poslední zápasy už je to infarktová záležitost. Takže nie je to také, že šťastie, ale že myslím, že tí hráči sú o tom presvedčení, že to dajú a možno aj super už nějak očekává, že ten gól prostě přijde. Bylo to tak prakticky celou sezónu, ty poslední dva zápasy si myslím, že to prostě byla halus. Že už prostě, ok, že to prostě uhaluzili, no. Ok, tak to asi. I ten Andrichův gól prostě odražený od dva hráče teďka. No, myslím, že už jako jim to vyprchává. No, že už jim to vyprchává, uvidíme teda, či jim to aj vydrží. A nemožno pri Bundeslige nejako nespomenúť Bayern Mníchov, tak v čom boli možno podľa teba horší v tejto sezóne? Pretože Bayern je proste dominantný klub v Bundeslige, XY titulov v rade, neviem čo všetko. Teraz to prvýkrát vlastne po x rokoch nevyhrali, však niektorí tu na Discorde si možno ani nepamätajú, že by Bundesligu vyhral niekto iný ako Bayern Mníchov, tak môžeme trošku zakopnúť aj o nich, myslím, že celkom ponúka. Tak v čom byl Bayern horší, respektive v čom byl Leverkusen lepší, aby jsme to poňali možno z té druhé strany? To jsi mi překroutil tu otázku, protože já jsem si na otázku, v čem byl Bayern horší, napsal v tom, že to není Bayern Jupa Heynckese z roku 2012-13. Ten jediný by byl schopný aktuální Leverkusen porazit. Jo, tohle opravdu není ztráta Bayernu, ale výhra Bayernu. Zmínil jsem, že po 30 kolech měl Bayern letos o 4 body víc než loni. A nevím, po víkendu se to určitě nezhoršilo, jestli tak se to jenom zlepšilo. Myslím, že ale na Bayern tam je jako hrozně negativní atmosféra vlastně, nebo po většinu sezóny byla, kdy tam se asi jako začíná je dobíhat ten chaos posledních let, především za oponou. Vlastně poslední trenér, který dokoučoval v Mnichově 2 sezóny celý, byl Pep Guardiola. A když si jako vezmeš, ty si říkal, že si jako některý fanoušci tady diváci nepamatujou ani kdyby kdo jiný než Bayern vyhrál Bundesligu. Já myslím, že si někdo možná nepamatuje, že by Pep Guardiola trénoval jinde než Manchester City, jak dlouho tam je, že jo? A za tu dobu nebyl nikdo, kdo by v Bayernu dokoučoval 2 celé sezóny. Já len dodám, že nás určitě počúva aj náš velmi dobrý kamarád Štěpán, který právě fandí Bayernu Mníchov. Tak doufám, Štěpán, že počúvaš pozorně, že to byl posledný manažérom, který odkoučoval 2 sezóny v Bayernu Mníchov. On jinak neznáša Guardiolu. Pokračuj. Ale když si vezmeš, tak ono v posledních letech se tam měnili stejným tempem i ty funkcionáři. Šel si od Uliho s Kalem na Braza s Kánem a teď tam máš Freunda s Eberlem. Je to hrozně velký otoč a vlastně Bayern se stává tady tím hrozně nečitelný i pro mě zvenku. Jo, a to vede k tomu, že vzniká víc a víc spekulací, protože ten mediální zájem, a vy to určitě znáte od Manchester United, tak Bayern je tady tom ještě hypertrofovaný o to, že nemá 5 dalších týmů v té lize, který by to nějakým způsobem tahali ten zájem těch předních. Takže tam vznikají ty spekulace a je to opravdu FC Hollywood poslední dobou. A myslím si, že i to vytváří takovou tu negativní atmosféru, spíš než že by to bylo na hřišti zas tak špatný, i když jako pod Tuchlem to bylo většinu sezóny nekoukatelný, což je další aspekt, že tě to nebaví to sledovat. Jo, tak myslím si, že to spíš jako vytvořilo tu negativní atmosféru, než že by to byla taková tragédie od Bayernu letos. Povedal si vetu, že Bayern to vyhrál a nie, že Bayern si to prehrál. Tak teraz z té druhé strany, že v čom byl prostě Leverkusen, alebo prečo to vyhrál, v čom byl lepší, čo ho nejako zdobí, prečo zrazu tu vidíme takú sériu, že nejako sa budeme snažiť dostať k tomu Xabimu Alonsovi, že aj on stojí za tým úspechom, ale kľudne keby si to vedel možno nejako rozviť, že čo všetko za tým stojí, čo sa udialo v tom Leverkusene, prečo zrazu, dá sa povedať, z ničoho nič vystrelili. Já bych pokračoval vlastně na tom tématu špatně, respektive dobře vedeného klubu, protože Bayer Leverkusen není jenom Xabi Alonso. Jak jsem říkal, Bayer Leverkusen je tradičně vlastně velký bundesligový klub, jestli se nepletu, tak jsou 3. nebo 4. z hlediska nejvíc nabízen a největších investic do platů hráčů. Bayern na půlku toho, co dává Bayern, dává Dortmund, půlku toho, co oni dávají, a já nevím, jestli je 3. Lipsko nebo Leverkusen, jsou zhruba stejně na tom. Takže je to jeden z nejbohatších týmů v Bundeslize. Tradičně vlastně je to opravdu stabilně prvoligový klub už dneska a velmi úspěšný. A rozhodně poslední roky je velmi dobře vedený. Myslím si, že 2 figury, které by rozhodně měly zaznít, tak jsou sportovní ředitel Simon Rolfs, který jednak dělá velmi dobře prodeje, protože Leverkusen není nějak extra prodávající klub, ale je ani ne jednou za sezónu, ale jednou za pár sezón prodají někoho velmi dobře a dokážou ty peníze reinvestovat a stát se vlastně ještě lepší sestavou. Myslím, že tohle léto minulý to reprezentuje výborně, ale pak i jejich CEO vlastně vede ten klub velmi dobře a obecně není překvapení, že Leverkusen se dere na tu uvolňující se příčku druhého největšího klubu v Německu. A koľko tam tí páni dvaja sú? To už nejako dlhodobé? Lebo ty si povedal, že nie je to prekvapenie. Na druhej strane, poviem to, bežný fanúšik, ktorý... Tak Leverkusen sa pre neho zjavil len tak čistá jasná, vieš. Já se přiznám, že nevím, jak dlouho tam jsou. Simona Rolfse mám spojenýho s Leverkusenem teda nějak, řekl bych obecně, ale teď bych... Ale teď prostě nie je to náhoda. Určitě to není náhoda, určitě to není jako nějaká one-off, určitě to není něco nezaslouženého, jo. To, jak vysoko jsou, je určitě jako overperformance, krásný český slovíčko. Ale není překvapení, že se derou o tu trofej, o prvenství v lize. Já jsem si teda myslel, že v tom souboji o titul můžou být, ale očekával jsem, že to bude někde na té hranici 75 bodů. My jsme skoro očekávali asi s Lukášem, že ještě keď možno někdy tam boli v októbri, v novembri, takže v souboji budou, ale že to tak tradičně logicky asi nezvládnou. Ne, Luky, keby si tak mal tak vrátit někdy do októbra, keď tam někdy boli na těch prvých priečkách, tak by si povedal, no tak budou tam a aj tak to vyhrá Bayern. Jo, tak 100%, kdybychom se bavili říjen, listopad, prosinec, tak určitě bych se na něj nevsadil, jakože v Bundeslize. A to je jenom prostě skrz minulost, že viděli jsme, že Bayern to vždycky dokázal a ne vždycky ani, ne že ve svojí zásluhu, ale prostě minulý rok to za mě Bayern nevyhrál, Dortmund to prohrál. Kdy to jako nebylo nějaká spanělá jízda Bayernu, ale prostě Dortmund to prostě prohrál v hlavě. Takže tak, no. Daniel, ty už spomenul tie postavy v nejakom backgrounde, ale poďme k tomu Xabimu Alonsovi. Ten je teda v Leverkusene od roku 2022. Tam prišiel niekedy, ak sa nemýlim, v októbri. Áno, 5. októbra teda prišiel. V tej prvej sezóne sa tam nejako aklimatizoval, zastabilizoval a teraz vidíme tento extrémny run. Ako ty hodnotíš? Jenom ještě, sorry, no? Ale ta první sezóna nebyla celá, ne? Tohle je jeho první full celá sezóna jako v pozici hlavního trenéra, ne? Ano. Hlavního trenéra prvního týmu, on byl vlastně v Sociedadu Bčku a předtím v Castille. Jo. Tak možno keby jsem to věděl, Daniel, nějakou tu, možno aj porovnat ty dvě sezóny, že ako sa ten tým vyvíjal pod Xabim, alebo ako sa možno Xabi dostal tam, kde je aktuálne teraz, že bola už tá minulá sezóna teda tak dobrá, alebo prečo to bolo tak trošku v pozadí? Nebe a dudy, jako ty dvě sezóny jsou hrozně odlišné i v tom, jak Leverkusen hraje vlastně a jaký hráče má. Okay. Ale já bych možná ještě jako zůstal a přehodil slovo i trošku na vás, protože hodně se mluví o tom, že Xabi přišel do Leverkusenu, když byli 17. a dostali je do Evropské ligy a vlastně do semifinále konferenční ligy během toho prvního roku. Jak byste třeba zavnímali, nebo zavnímali jste vůbec jako tady ten nějaký úspěch a Xabiho vlastně už tu minulou sezónu? Mimo tu asi iba okrajovo můžeme povedat, ne? Že... Já bych to řekl tím, že jsme to zaznamenali, ale protože je to Xabi Alonso. Asi jakože kdyby to byl prostě... Úplně jste nepostřehli, že Stuttgart udělal vlastně taky jako podobný úspěch, že jo? Vůbec. Je to tak jako v pozadí. Nebo jakože takhle, jako vím o tom, ale vlastně o tom jakoby nic nevím. Vím jenom, že se to stalo, ale vůbec nevím jak. Co se týče toho Stuttgartu, myslím teďka. Jo, takže vlastně podobně to bylo loni s tím Leverkusenem. Jo, tam jediný rozdíl byl, že prostě to byl Xabi Alonso, to znamená velký jméno a víc se to dostane do těch mainstreamových médií, nebo pro mě třeba na ty Instagramové stránky, nebo na TikTok, který na mě vyskakují. Takže to na mě víc vyskakovalo jako minulý rok, ale určitě jako nic, u čeho bych si řekl, tak tenhle tým bude jako úplně brutální, že ty příští rok dají titul, to vůbec. Ale říkal jsem si, tyjo cool, Xabi vypadá jako, že zajímavý trenér, uvidíme co za 3-5 let, jak se mu bude dařit. Okay. Stačil nám rok. Je to tak. Už ho všichni chtějí v Liverpoolu. Já jsem to řekl, ale já nemám vlastně rád, když někdo říká, že... Si nejsem jistý. No jenom ho tam chcem, že jo? My jsme chtěli, jak Mbappé ho nepřijde. No, to vám neberu. Já jsem to zmínil, já nemám rád, když někdo říká, že Xabi převzal ten tým na 17. místě, protože nikdo neví, jak se ten tým na to 17. místo dostal. Jo? Tam předtím vlastně Seone byl velmi dobrý manažer a vlastně nikdo není schopný doteď popsat, co tam nefungovalo. Takže ten tým neměl na 17. místě co dělat. Že myslím si, že se to trošku zveličuje ten Xabiho úspěch, ačkoliv si zaslouží jako všechny ovace a teď tady o něm se bavíme. Ale zveličovat to tím, že začal na té 17. příčce, mi přijde I trošku jako neúctivý třeba k tomu, jak on dokázal sjednotit kabinu. O tom mluvil vlastně Patrik Schick v nějakém rozhovoru, že než přišel Xabi Alonso, tak tam byly hodně kliky, byla tam taková jako jihoamerická, španělská klika, pak tam byly ty německé kliky a podobně. A přišel Xabi a najednou ono pomáhá, že on umí velmi dobře španělsky, německy a anglicky, jo, ale najednou je to prostě jeden tým sjednocený. To myslím udělalo velký rozdíl a i vlastně ta aura jeho osobnosti tam jako je ohromná a nejenom dovnitř kabiny, ale i vlastně navenek. Vlastně Simon Rolfs, právě sportovní ředitel, se prezentuje jako velmi blízký Xabimu a myslím si, že to dělají schválně jako PR, aby bylo vidět, že prostě Xabi je jeden z nás a fanoušci ho vzali za svýho o to víc a myslím si, že to hodně pomohlo tomu, že vlastně nikdo ani nečekal pořádně, že odejde. No. Mm-hmm. No a keby si mal nejako možno porovnať tie dve sezóny, že som je to taký, že kontinuálny proces, alebo sa niečo ešte zásadným spôsobom zmenilo? Jsem se ti z toho vykroutil. Ne, loni to byl hodně na protiútoky. Hodně na protiútoky, protože víš co, máš Frimponga, máš Diabyho, na nich to může krásně stát a přes ně můžeš dopředu. Strašně tam chyběla jakákoliv kreativa. Nikdo kromě Floriana Wirtze vlastně nebyl schopný vytvářet šance pořádně pro nikoho jiného. A tím se dostal vlastně do sestavy hodně Amin Adli, ale to je další rychlík spíš než cokoliv jiného. V létě se, a to je zase skvělá práce Simona Rolfse, protože ty přestupy dělá spíš on než Xabi, ačkoliv Xabi je určitě součástí nějakého toho týmu, tak on není ten manažer toho anglického typu, který by si přiváděl ty hráče, což se hodně spojovalo, nebo při tom jeho spojování s Liverpoolem se tady to hodně omílalo. Podívejte se, koho on si přived, jak dokázal tu sestavu postavit. Ne, to je Simon Rolfs, okay, tohle to. Okay. Tak přived vlastně Grimalda na místo Bakera, což je úžasná kreativa na místo poctivého běhavce. Určitě tady jako si zmiňoval, že máte sérii A skupinu, tak ho vidějí teďka v Atalantě. Přived Hoffmana, vlastně jednoho z nejkreativnějších hráčů v Bundeslize, i když jako velmi nedoceněný a měl vynikající první polovinu sezóny, teď tu druhou horší, na místo právě Diabyho. A přived Šaku na místo Demirbaje, by se dalo říct, zkrátka té kreativy tam bylo daleko víc a ve Florianu Wirtzovi vidíme vlastně ten rozkvět i toho jeho zakončování. Vlastně má kariérní maximum střel na branku, 2,5 nějakých za 90 minut a ještě přitom jako ty jeho tvůrčí čísla šly zase nahoru nějakých 6,2 připravených střeleckých příležitostí za 90 minut, ten kluk je úplně šílený. Ale loni to stálo kreativou jenom na něm, oni vlastně v létě udělali skvělej kauf, přivedli spoustu technických hráčů, a jsou schopní hrát opravdu, já bych řekl, že hrajou víc jak Bayern, než Bayern samotný. Jo? Je to opravdu hodně pomalý budování útoku, hodně kombinace, vlastně jsou dají si nejvíc přihrávek za segment držení míče v Bundeslize, dají vůbec jako směrem k soupeřově brance se posouvají nejvíc pomalu ze všech týmů v Bundeslize, je to hodně až takový guardiolovský v tomhle směru, ale postavený zároveň na nejlepší obraně v lize, jo? Takže myslím si, že Xabi Alonso velmi dobře spojuje všechny ty aspekty všech trenérů, který měl. Je tam hodně té defenzivní stability s tou back trojkou a těma dvěma záložníkama před něma. Vlastně od Mourinha trošku by se dalo říct, je tam hodně té kombinace a techniky od Guardioli a je tam hodně té volnosti těm hráčům, protože ona je to sestava nebo rozestavení 3-4-2-1, ale kolikrát vidíš pravýho stopera na pravém křídle, levý wingback ti hraje ofenzivního záložníka, což znamená, že někdo ti musí pokrývat tu šířku a tam buď to vyběhne levý stoper v tu chvíli. Se ti stahuje Robert a Andrej mezi stopery vlastně a je tam strašně moc té fluidity, jo, v tom rozestavení, ale není to nezbytně ani tak, že by to byly taktický pokyny, je to opravdu, že ty hráči mají tu volnost posouvat se do těch prostor tak, jak vlastně mají stanovený v rámci toho herního plánu, ale je to hodně jejich svobody. Mm-hmm. Lebo na Discorde máme akože rôznu skupinu tých fanúšikov, môžeme povedať, a veľa z nich si práve Xabiho Alonsa ako budúceho manažéra, máme tu fanúšikov Liverpoolu, ktorí si prijali Xabiho, aby ich trénoval vlastne už v nasledujúcej sezóne. Potom tu máme fanúšikov Realu Madrid, ktorí si želajú Xabiho Alonsa, aby ich trénoval po tej ďalšej sezóne. Áno, to už bude rok, ani neviem koľký. No a taká otázka, že myslíš si, že musíme Xabiho posudzovať iba, že príde a bude hrať toto, alebo že práve ty si spomenul to, že protiútoky a teraz úplne nejaký iný herný štýl, že dokáže sa on skôr prispôsobiť tomu mužstvu, alebo si bude presadzovať to svoje. Lebo to je taká dozásadná otázka, že bude ich tam učiť tie svoje princípy, ja neviem, jak De Zerbi v Brightone, aké to už nefunguje alebo niečo, alebo skôr bude pracovať s tým mužstvom. Já myslím, že na to nemáme dostatečný vzorek, aby jsme mohli říct s jistotou, ale z toho, co jsme viděli, tak se dokáže přizpůsobit. A to i v rámci tady té jedné sezóny, třeba do Evropské ligy, když hodně rotoval sestavu, protože na podzim hrál v lize v zásadě tu samou jedenáctku, tam byli hráči, co měli 1100 minut a ostatní, co měli 300, jo, tam byla propast, prostě 12. hráč měl najednou o 800 minut méně než 11. nejpoužívanější. v lize, ale strašně používal ty hráče do rotace v Evropě a v poháru a tam najednou musel hrát jinak, protože nemá k dispozici ty hráče, který by dokázali jednak jedný nahradit toho svého nějakého základňáka. A tam byla opravdu hodně hra, klidně jako 4-4-2 prostě na breaky, jo, asi pamatuju Adama Hloška na prvním záložníkovi, dva útočníky vepředu nějaký a prostě hrajeme Mourinhův fotbal doslova. Nevím, jestli by třeba v dlouhodobém horizontu chtěl nějak si třeba říct, chci tady ten typ záložníka, chci tady ten typ krajních hráčů, chci tady ten typ ofenzivních záložníků a chci takovýhle typ hroťáka, protože tady mám nějaký herní styl, který mu chci budovat a do té doby budu používat to, co jako mám k dispozici, a nebo jestli se zkrátka dokáže přizpůsobit dlouhodobě, to myslím, že dneska nedokážeme posoudit, ale nějaká adaptabilita, to u něj určitě vidíme. Mm-hmm. To je dosť zaujímavé a zaujímavá je vlastne tá veta, ktorú si povedal, že za tými prestupmi vlastne nestojí Xabi Alonso. To nám taktiež podľa mňa môže dať teda dosť veľa odpovedí na to, že ktorý klub bude možno tým vhodným. Pretože aktuálne, asi povedzme si úprimne, to tak asi vníma aj Luky, že všetko je pripisované práve Xabimu, hej? Že proste každé víťazstvo nepríde tak, akože každé mužstvo má nejakú svoju tvár, tak samozrejme v Bayer Leverkusen sa vyťahne možno Florian Wirtz, ale že, ja to poviem tak možno blbo, ale asi každý z nás sleduje Fabricia Romana a keby si mal vybrať jednu fotku, ktorou prezentuje Bayer Leverkusen, tak to je proste hlava Xabiho Alonsa. Ne, určitě, a já si myslím, že je to hodně prezentovaný i tím, že Xabi je tam novej a tyhle úspěchy před ním nikdy nebyly. Naopak lidi z vedení už tam nějakou dobu jsou, já samozřejmě nevím jak dlouho, protože to nemám jako nastudovaný, ale určitě tam jsou díl jak 2 roky, ty lidi ve vedení, a to znamená, že tam byli i před těma předchozíma manažerama. A já neříkám, že před těma předchozíma manažerama dělali špatnou práci, protože viděli jsme, že tam byl, že třeba Havertz a to je taky asi jakože největší prodej. A zároveň hráč, který se brutálně jakoby chytil v Bundeslize, že jo, potom šel do Premier League, tam to má jakoby různě na etapy, ale podstatný je, že jako ty lidi ve vedení už tam byli předtím a ty úspěchy nebyly. Lidi ve vedení zůstali stejný, přišel Xabi Alonso a úspěchy jsou obrovský. Takže si myslím, že je to i zasloužený, jakože hele, nikdy to není úspěch jednoho člověka. Pokud máš bordel ve vedení klubu, jako je třeba v United, tak je úplně jedno, kdo to bude trénovat a nikdy nedostaneš úspěch, i kdybys tam měl toho Xabi Alonsa. Naopak, když máš klub, který funguje a ještě do toho dosadíš výborného manažera, tak potom ti může vzít něco, jako se stalo teďka, nebo letos Leverkusenu. No. Luky, ideme trošku premostiť ešte na možno takú dlhodobejšiu stránku, keďže vieme, že Xabi teda definitívne potvrdil, že ostáva v Bayeri Leverkusen. Tak myslíš si, že je šanca toto opakovať, poviem to, dlhšie ešte ako ďalšiu sezónu, alebo si myslíš, že to pôjde tak typicky niekde do Hajana, proste zase príde tá éra Bayernu? Nemyslím si, že je možný opakovať... Jo, pardon, to bolo na Lukyho? Může Luky. Jakože takhle, jestli mám říct, v následujících 5 letech, včetně té další sezony, kdo vyhraje víckrát titul, tak to bude určitě Bayern. To je jasné, OK. Což je odpověď jako na tvoji otázku, jakože jestli to dokážou dlouhodobě, za mě ne. Já neříkám, že to není možný vyhrát příští rok a já budu jakože extrémně to přát Xabimu, aby ten úspěch udělal znovu. A dokud nepůjde do Liverpoolu, tak mu budu přát. No a jakože dlouhodobě, co je víc dlouhodobě, prostě chápeš, toho Wirtze letos udrží pravděpodobně, ale další rok už ne, jestli bude se mu takhle dařit. Víš co, za ní přijde 140 milionů a půjde prostě. Víš, Frimpong má výkupku a spoustu těch dalších hráčů, že jasně, oni v Německu nebo na německý poměry mají dobrý platy. A kámo, tobě stačí prostě, aby přišel West Ham a dají ti skoro 2x, což samozřejmě ne, že by šli do West Hamu ty hráči. Ale stačí ti potom, aby šli ty kluby, které bojují třeba jenom o tu Ligu mistrů. Ať už je to Tottenham, United, Chelsea, vím, že ty týmy teďka jsou jakoby, minimálně United a Chelsea jsou samozřejmě úplně mimo Ligu mistrů. Ligy mistrů. Ale mají jakoby ty platy na takový úrovni, že oni ti dají 3x nebo 4x toho, co máš v Leverkusenu. A prostě ať chceš nebo ne, tak tohle hejbe hejbe tím fotbalem. Rozhodnutím. A i u toho rozhodnutí je to prostě klíčový a to není o tom, že ti to dá jeden klub, ale to ti nabídne 5, 6 různých klubů a ono se ti potom těžko zůstane v tom Leverkusenu. Podobný problém měli i v Dortmundu, že odešli i ty hráči, že víš, nebo to jenom GC s Hamosem, ale byl tam Kagawa, byl tam Sahin, který šel do Realu, že jo? Gündogan. Přesně, těch hráčů fakt bylo hrozně moc, který šli prakticky i jako... Leva. Tak no, Leva. Jo. Který šli jakoby, no zrovna teda Leva do horšího nešel, ale víš, že šli třeba za vidinou toho, že ani neví, jestli budou hrát a někdy i do týmu, který jakože nebyl úplně top. Ale prostě upřednostnili ten jiný tým. No a myslím si, že tady v Leverkusenu to bude podobný. Samozřejmě můžou mít extrémní štěstí nebo udělat extrémně dobrou práci, že najdou výborného jiného manažera za Xabiho Holandsa, což je samozřejmě další point, že pokud se Xabimu podaří vyhrát i příští rok, já nevěřím, že zůstane ještě rok. Že pokud by vyhrál ten další rok znova Bundesligu, já prostě nevěřím tomu, že zůstane. A zároveň teda počítáš s tím, že dá teď už maximálně, když to přeženu, tak 2 roky. Dílek 2 roky už teďka v Leverkusenu určitě nevydrží. A pokud se mu samozřejmě bude dařit, jo. Počítám s tím, že se mu bude dařit, pokud prostě bude končit třeba další 3 roky, 3., 4., tak tam klidně může zůstat díl, jo. Ale pokud se mu bude dařit, tak půjde dál a ta obměna toho kádru bude prostě hrozně složitá, i když ty hráči prodají za rakety, aby je dokázali správně nahradit. Tak šance, že jich správně nahradíš, vieme z historie, že nikdy těch hráčů nenahradíš dokonale. Právě, to už máme prostě potvrdené historicky. Daniel, podobná otázka na teba, že bude toto taká ta ďalšia éra, že OK, tak máme tu 2 roky nějakou éru nějakého jiného týmu, například právě ty Borussia Dortmund, teraz Leverkusenu, ale že vlastně potom nastane takýto rovnaký scénar, že ten klub sice niekde zastabilizuje, však vieme, aj teraz Dortmund je v semifinále Ligy majstrov, ale že sa niekde zastabilizuje, že bude tam vytvárať tlak na ten Bayern Mníchov, ale to bude tak všetko? Je na toto Bayern vlastne predurčený? Já bych to možná uvedl tím, že stejně neopakovatelný, jako je 90 bodů a Invincible sezóna, je 11 let dominance v lize. Jo? Myslím, že velmi pravděpodobný je, že se vrátíme k nějakému scénáři, kdy Bayern vyhraje 3 Bundesligy z 5 let. Jo, pořád bude ten nejdominantnější tým, ale prostě jednou za čas obrok je tam někdo skopne. Já si nejsem jistý, že úplně funguje to srovnání Leverkusenu s Dortmundem, protože Dortmund je klub, který 20 let zpátky byl v krachu a chtěli vlastně těmi prodeji dohnat finančně Bayern Mnichov. A myslím si, že to začali dělat dobře, ale pak se chytli do vlastní pasti. Leverkusen netlačí vlastně žádný jejich smlouvy, jo, jasně Jonathan Tah možná půjde, ale jako jestli bych si měl vybrat jednoho hráče, který ho chci v létě prodat a cítím se velmi komfortně, že ho nahradím, tak je to Jonathan Tah. Minimálně jako hráč, nevím, co jako vůči figura v kabině, jo, je to jako nejdýl působící hráč Leverkusenu zase. Ale třeba i vlastně ta výkupka Frimponga je platná jenom do eura, do začátku eura, jo, takže oni jsou velmi, v tomhle tom opravdu velmi dobře vedený a já jim dávám opravdu jako, já v té jejich budoucnosti vidím ambici stabilizovat se jako druhý největší tým v Německu, protože Dortmund tohle tu příčku možná opouští, tím, jak se chytli do té vlastní pasti, že už vlastně neskautovali všechny ty Dembele v Rennes a podobně, ale přiváděli hráče, o kterých všichni věděli, že jsou skvělí, ale věděli, že tam jdou prostě na 2 roky, že jo, Bellingham, Haaland. Zároveň vlastně v Dortmundu končí Watzke na konci příštího roku 2025 v prosinci, takže tam bude velká obměna v zázemí, a aby to nedopadlo trošku jak v Bayernu, nějakým chaosem a vlastně vákuem nějakým mocenským. Takže myslím, že tohle by měla být ambice Leverkusenu, jako stabilizovat se jako druhý největší tým v Německu a pravidelně vyzývat Bayern. Abo pravidelně vyzývat, OK. Ano. No a načrtli jsme už nějakou aj hráčov, na to nám, Daniel, budeš určitě odpovědat hlavně teda ty, my se tím nějako netajíme, ale Luky, otázka na teba, že máš tu kádr Leverkusenu, máš jich před sebou, tak nevravím, že si videl 43 zápasov Bayer Leverkusen, ale určitě prostě z médií a tak podobně prostě niečo sa k tebe dostalo, minimálně cez tie čísla a podobně, tak kto by te tak akože minimálne teda číselne tak najviac zaujal z toho týmu, že povie si, no tak ten stojí, možno za to pustiť si vo štvrtok ten Leverkusen proti tomu AS Rím. Tak ta odpověď je asi jako prakticky asi jasná. Tak jeden je Wirtz, že jo, to je prostě jako největší hvězda celého týmu, to je jasný. A potom oba wingbacki, což jako ty čísla na wingbacky jsou prostě neuvěřitelné. Jako ať už Frimpong nebo Grimaldo, to je skoro jako neopakovatelný, ta pozice produktivity, jakože že teď často mluvím o Komanovi, ale jako Koman by si mohl jako zdát o číslech, který má jako obránce Leverkusenu. Koman má jiný přínos. Jo, ten má, no. Ten má největší přínos, když se rozdávají platy. Však bere jak De Bruyne, ty vole. No a... Takže jakoby určitě wingbacki oba. Pokud se bavíme o tom, jestli se je pustit, protože nevím, jestli bych šel do koupě Grimalda osobně. Já osobně třeba bych do ní nešel, protože ne, že je starý, ale prostě já jsem zastáncem toho kupovat prostě mladší hráče. Protože ty, i když koupíš top hráče, tak prostě za 3 roky jako budeš ten nákup řešit znova. Takže tak. A, takže asi takhle, asi Wirtz a... Wirtz, Grimaldo a Frimpong. Jo. A těch hráčů je tam ale slyším, samozřejmě víc. Jako, no. Když zůstanou toho Frimponga, když slyším, že do Grimalda byste nešli, nebo ty, Prážo, do Frimponga jo? Tyva, to je jako takhle, hele, jakože jednoduchá odpověď je ano, složitější je, záleží do jakého systému. A záleží, kdo to bude trénovat, protože pokud máš inteligentního trenéra, což my nemáme, tak využiješ ty přednosti Frimponga a zamažeš jeho slabiny, protože on samozřejmě je jako extrémně ofenzivní, ale za mě může hrát i ve 4členné obraně, pokud levý back bude defenzivnější. Takže pokud tomu uspůsobíš systém, tak odpověď je za mě jednoznačně ano. Ale no. Já jako ano, on má 11 plus 7 a skoro 2,5 tisíce minut, ale já myslím, že ta jeho předešlá sezóna byla lepší, prostě protože mohl hrát víc do svých silných stránek na breaky. Němu opravdu víc vyhovuje hrát daleko víc v té tranzici, využít tu svoji rychlost a tahovost, než být nucený vůbec jako do souhry, jakýkoliv. To není jenom obránění. Když se podíváš na ty jeho čísla, tak ty ofenzivní je nejlepší fullback, ono pomáhá, když hraješ jako křídlo. Defenzivní ale čísla jako u něj neexistují a nejenom čísla, ale i když ho sleduješ, tak on i když je třeba někde na kraji toho vápna nebo ve vápně, tak on je prostě dost často divákem nějaký gólový situace soupeře, která se odehrává kolem něj. A má průnikový vedení skvělý, to jasně, v tom je nejlepší fullback, ale cokoliv s přihrávkou je u něj taky tragédie, jo? Takže opravdu jste zmínili West Ham, já myslím, že to by pro něj nebyl jako špatný tým, jo? Nebo United, pokud se rozhodnete hrát dál na breaky, jo? Ale já mám opravdu jako problém vidět tým, kde on by seděl, a já myslím, že ani aktuální Leverkusen není pro něj úplně to pravý ořechový, jo? A to je jako, já myslím, že ho v zásadě nahradil tím Nathanem Tellou. No akorát jako na druhou stranu, když si vemeš, tak prostě týpek má skoro 20 kanadských bodů, že jo? Víš, jakože... To jo. Jako chápu, že to využití, nebo že ty řešení nemusí mít úplně jako dokonalý, ale prostě v finále máš furt jako těch 20 bodů a jako já tady nechci znovu opakovat Komana, ale ten týpek to dá za 3 roky a to je čistý křídlo a hraje v suverénně nejlepším týmu ligy. Víš, jakože, takže zase s ohledem jako na tohle, tak prostě je podle mě škoda z toho něco nevybrousit, nebo nevybrousit jakoby z těch jeho předností, no, něco. Ale musíš mu hrát jako vyloženě do silných stránek a být tým, který je ochotný mu hrát do těch silných stránek, ne že bude Manchester City, kde Pepík řekne a teď budeš prostě hrát tak jako součást tady toho týmu, ale necháš ho být tou individualitou opravdu. Nějaký víc jako klopovský přístup v tomhle tom směru. Jo, protože oni opravdu hodně hrajou na to, že si to střílí z přední tyče na zadní a tam víš, že bude dobíhat ten druhý fullback a z toho padají ty góly hodně. Takže Frimpong určitě... No pojď. Jo, jenom jsem chtěl dodat, že samozřejmě otázka, jakým stylem ten tým prostě bude hrát, no, protože jako nemůžeš ho dát do pozice Wan-Bissaky a očekávat, že bude dělat to stejný, že jo. To prostě fungovat v životě nebude. Takže je to hodně o tom trenérovi a o nějaký tý i taktickým know-how nebo něčem takovým, kde toho hráče dokáže jako správně využít a zároveň to není málo peněz, takže se rozhodnout, jestli vůbec to je hráč, do kterého jako chceš investovat, nebo ne hráč, ale spíš post, do kterého vůbec chceš investovat a jestli to za to sakra stojí, no. No, určitě. Tak a musí to být minimálně teda tým s 3 stopermi? Že prostě musí to být ten wingback pozice, ano? Ne, nezbytně. Ne, nezbytně. Pokud budeš hrát s někým, já nevím. A může to být i krídlo? Takže typické krídlo? To je skoro odpověď pro fanoušikov. Nevím, já myslím, že ti za 40 milionů seženu lepší křídlo teda, než vyloženě křídlo. On se tam pohybuje často vysloveně až v krídelných priestoroch, proto se to pýtám. Jo, já nevím, jak by fungovala jeho spolupráce s nějakým fullbackem za ním, protože to by musel být nějaký underlapping fullback, protože když si vezmu třeba, jak hraje teď, tak on se hodně drží frampong na křídle a třeba Kusunu hraje v podstatě jako fullback toho pravýho stopera, ale jde daleko víc třeba středem. Jo. Já myslím, že jako tu roli mu najdeš, ale musí to být jako jemu hodně na míru a myslím si, že za 40 milionů si nechceš přivádět hráče, kterýmu musíš stavět herní styl vyloženě na míru. Chápem. Takže nějaké Inter Miláno například. Jo, který ale má 3 skvělý pravý wingbacky, že jo. A nemá peníze. 3? No, oni tam hrajou Darmiana, že jo. Já vím, že jsi říkal ne 3 wingbacky, ale 3, jako jo, ale tak jako Darmian dal 7 gólů, 11 asistencí za celou kariéru, podle mě. To jo, ale zase jako díváš se jenom na ty kanadský body, jo, ale Inzaghi mu tam prostě sedí a Frimpong nemůže hrát pod Inzaghim, ten by ho zabil. Takže zaujal nás určitě Frimpong, to asi každého fanoušika, určitě my se teda něco dozvedeli. A pojďme možná na to další jméno, které povedal Luky, a to je právě Grimaldo. Jinak cením Ulio Enesa, který povedal, že on vlastně ani Grimaldo do toho momentu, kdy přestoupil do Bayer Leverkusen, nepoznal. To je teda dobrý, taky trošku senilnější pán už tím pádem. Každopádně Daniel, to není jenom on, to je sorry, že to skáču. Ale to je ty vole 3/4 týmu Premier League, který prostě jakože potřebují hráče, který stojí 80 milionů. Ček jako my v United jsme neměli levýho backa před sezónou. A nebo víš se, je tam většině zraněný. No Malacia, který je mrtvej, a Shaw, který je zraněný, vole. Každý rok. A nechat si ujít jako free Grimalda, a to není jako žádný šok, jako dobře. Pro mě je šok, jaký výkony předvádí Grimaldo. Ale není pro mě šok, jakože, nebo není to určitě hráč, který bych neznal už před přestupem do Leverkusenu, když jako o Grimaldovi se mluví už třeba 5 let. Jakože no, to možná i díl, jakože je to fakt dobrý back. Když byl jako mladý talent v Barceloně, tak se o něm hodně mluvilo. No. A víš, a takovýho hráče jako nechat lívnout jako zadarmo je podle mě jako úplná šílenost. A toto je třeba problém, který já mám s Premier League, no, že prostě tam, nevím, proč tam nepřivádí ty hráče zdarma, to nechápu. Když si řekli ten je zdarma, tak toho nechcem. Počkáme si sezónu a kopíme pak za 80. Protože podobně to bylo s Onanou, ten taky šel do Interu zdarma a za rok šel do United za ranec. Potom Grimaldo teďka v Leverkusenu, že jo. Turam. Jo, Turam šel do Interu zdarma, je brutální, ty vole. Kámo, jako Turam v United by hrál jistý základ. Jasně. A měl by už před sezónou, podotýkám. No jasně. A nebo v Chelsea, kámo, ty vole. To byl brutální hráč úplně. A to je třeba problém, který je trošku, jsem jenom nechtěl úplně za to zatahovat Premier League, ale to je problém, který třeba já mám s Premier League versus to, že tady budeme kritizovat Hennese, že nezná Grimalda, tak on asi nemá na starosti, ví, že výběr hráčů má prostě, nevím ani co má na starost vlastně, ale výběr hráčů to pravděpodobně jako nebude, no, takže, ale je to samozřejmě šílený, protože kámo, tobě stačí hrát jenom Fotbal manažera a znáš ty hráče, tak já si vždycky říkám, co ty skauti dělají. Já jakože, jako pozice scoutů je pro mě jako velká neznámá ve světě fotbalu, protože já ty pozici prostě nerozumím s ohledem na výsledky těch klubů ve hledání hráčů. Já tomu fakt nerozumím, no. Takže to je jenom... To třeba možná i na tebe otázka, Dane, jestli třeba něco jako ohledně těch scoutů, třeba i co se týče Německa, jestli tam máš k tomu jako třeba nějaký, nevím, nějaký info nebo nějaký znalosti, jakože jak vlastně tohle jako funguje, protože pro mě osobně je třeba jako práce scoutů velká neznámá. Primárně teda za to kritizuju dlouhodobě Premier League, za práci se scoutingem, ale ale obecně mě zajímá i třeba, jak to funguje v Německu, no. Hele, to ti asi jako nemůžu sloužit takhle, no, tady na tu otázku. To je hodně do zázemí, kam se přiznám nevidím. Ale Grimalda třeba odmítl podepsat i Dortmund, jo, v létě. Já myslím, že skauti ho prostě doporučovali, ale ty vedení těch klubů po něm z nějakého důvodu nesáhli. Mm-hmm. A keby ste nám mal možno viacej priblížiť Grimalda, aby sme si prešli ešte nejakých tých zaujímavých hráčov a potom pôjdeme na to hero, tak niečo si nám povedal o Frimpongovi. Budeš možno taký, nie že by si nejako Frimponga disoval, ale budeš možno nejako viac lepší ku Grimaldovi? Jednoznačne. Ja myslím, že Grimaldo byl nejlepší hráč Leverkusenu tuhle sezónu. A ostatně dokládáme to, že... Lepší ako Wirtz? Ty dva si môžou podať ruku. Okay. Ale jo, jako blázen má 11+16, jo. To jsou šílený čísla, 2,2 střel na branku za zápas, což na... A on opravdu hraje jako daleko víc, skoro až jako ofenzivní záložník, spíš než cokoliv jiného. On není takový křídelník jako Frimpong. On vlastně do té zálohy hodně zaplavává, když k tomu má prostor a potom to křídlo musí pokrývat někdo jiný. A on má odehraných 97% minut a ne všechno je to na wingbacku. Na wingbacka chodil střídat třeba Incapie a Grimaldo nešel dolů, Grimaldo šel najednou do zálohy, jo, vyloženě a hrál středáka tam. Mm-hmm. Teď to bylo poprvé teda proti Brémám, kdy nebyl v základní sestavě, takže Xabi Alonso na něj spolíhá naprosto 100% a říkám, ne protože by neměl nezbytně nějakou náhradu za něj, zahraje tam ten Incapie, zahraje tam Adli, viděli jsme na levém wingbacku Natelu, takže on tam prostě chce mít toho Grimalda na hřišti. Není to jenom ten end produkt a ty úžasné přímáky, který zahrává, ale je to i nějaká vyloženě jenom technika, ono se to trošku přehlíží, ale Leverkusen se stal velmi technickým týmem, je to jak Grimaldo, tak třeba Ezequiel Palacios, který jsou velmi technicky silní hráči a vlastně jim to pomáhá dominovat těm zápasům jako takovým, jo, ta Grimaldova přítomnost na hřišti a to, že jsou schopní prostě udržet ten balón pod pressingem, jak on, Palacios, Xhaka, ta Wirtz v zásadě ta záložní čtveřice, bych řekl, že to je ta jejich záloha, tady kdo tam tvoří. A Grimaldo je určitě hráč, který by dokázal zahrát více do postů, dokázal by zahrát na levém beku úplně v pohodě, dokázal by zahrát v záloze úplně v pohodě a jako vidíme to. Takže Guardiola si brusí zuby už. Já nevím, jestli Guardiola, on Grimaldo se nechal slyšet, že by ještě rád jako hrál v tom Španělsku a asi získal nějaké docenění tam, protože on vlastně se neprosadil v Barceloně, šel do Portugalska, tam nikoho nezajímal, že jo, jsme se tady bavili, že ho nikdo pořádně neznal, pokud nehrajete FMko a teď vlastně dostává ty zásluhy až v Leverkusenu a vlastně ani španělská repre po něm nesáhla hned a musel si o to trošku víc říct i mediálně. Takže já myslím, že on bude chtít ty zásluhy doma ve Španělsku a že tam bude tlačit se někam za pár let. Otázka, že to je jeho vek, protože víme, že Grimaldo zase nemá 23, to je asi ale já myslím, že ve Španělsku to mi když tak můžete doplnit vy, jako se dá hrát jako technicky zdatný hráč v nějakém týmu druhého sledu, teď se budu bavit o nějakých Sevillách a Sociedadech, klidně do 40. Což není nějaký dis na tu ligu, jo, to je prostě jako ta techničnost, tu nestratíš, že jo, a myslím si, že tam se to dá uplatnit. Ne, to asi jako 40 jako je přehnaný, že jo, ale dá se tam určitě hrát díl, akorát rozdíl, že jako v týmu toho druhého sledu ten respekt, když se budeme bavit o těch velkokluboch. Jo, ten respekt jako úplně, nebo tu uznání jako úplně nezískáš, pokud nejsi jako Jesus Navas. Jo. S těma 40 to byla narážka na Joaquina. No jasně, no, a nebo vlastně Navas prakticky to taky táhne do 40, takže jako dá se to samozřejmě nějakým způsobem. Já mám jiného favorita, Jago Aspas, hoši. A nebo no. On nemá 40, ale to je král prostě. Jo, jakože máš tam jednotky těch hráčů, ale jako back, to bylo jako brutálně těžký. On ti zahraje jinde. Ne, jako souhlasím, ale dobře, tak jinak to řeknu. Ne jako back nutně, ale jako neúplně ofenzivní hráč. Že víš, že není to křídlo, ofenzivní záložník je už desítka ani útočník. A no, možná mě opravíš, třeba může hrát tu desítku. Já myslím, že desítku on v zásadě hraje skoro. OK. Tak Potenciálně možná jo. Jakože třeba vlastně i jo, akorát si říkám... To už není na ten respekt, no. Přesně, to už není, to ty prostě pokud chceš tohle, tak jako to mělo skončit v Barceloně, no. No, tak ta si ho jako volného hráče mohla přivést, no. No mohla, ale nepřivedli právě, no. To možná spolijal na Baldeho, no. Nevím, což ale fair. Což jako jeho taky, to asi nejde moc kritizovat, ale otázka, no, jakože já si myslím, že by to mělo extrémně těžký jako se podívat, protože do těch top klubů, do Barcelony prostě už se nepodívá, protože ty za ní nevypláznou velký prachy. Do Real Madrid si myslím, že to nebude potřeba, zvlášť když teďka podepíšou Daviese v létě pravděpodobně. Je to tak. A jiný kluby ve Španělsku, jakože tak asi do Atletica Madrid to úplně tam asi tyhle, jako hráč typu Grimalda, jakože tyhle, nevím, jestli to je teda klub, kde by si chtěl hrát a ukazovat nějaké své technické kvality. Já myslím, že to Atletico se hodně překlápí do ofenzivního týmu, ty. Jako len na druhej strane už to dosť dlho počúvame, že sa preklápajú. Jo, se překlápí už 5 let, že jo. Asi to už nie je taký vyslovene ten betonárske Atletico, že fakt každý rok už čítame o tom, že lepší a lepší futbal, ale zase potom príde nejaký ten zápas a pustí si to Atletico Madrid a zase to je také, že no, neviem. Jo, jakože já presovali jako diví. Tak to oni presovali už posledních 15 let, jako presujou. To oni jako o pressingu... To si nepamatuju. Jo, tak já si pamatuju, když už jako dlouho, co byli i ve finále té Ligy mistrů, tak oni vždycky měli ty období toho zápasu, že to měli jako rozfázovaný, že oni prostě 20 minut nebo 15 minut brutálně presovali, lítali po celém hřišti a pak se na půl hodiny stáhli dozadu. A potom zase dali třeba na konci poločasu 10-minutovou brutální pressing. A bylo to mega zajímavé jako sledovat, že teď to už jako dělají dlouhodobě, ale vím, že se ke mně taky dostával, že v těch menších zápasech dokážu hrát víc i ofenzivně. Ale já když je vidím, ale zase, já je vidím jenom ve velkých zápasech, tak to jako je všechno jenom neofenzivní fotbal, no. Okay. Takže... Každopádně teda Grimalda asi... vychválíš trošičku viacej ako práve Frimpong, alebo si vychválil, že je to asi ešte trošku zaujímavejší hráč ako Frimpong, ale zase Frimpong je určite zaujímavejší pre tých fanoušikov, hlavne teda skrz ten vek, keďže je to jeden z tých hráčov, ktorého možno niekde uvidíme prestupovať už aj toto leto, tam sa ešte dostaneme. Ideme ešte na Virca, Daniel, tak čo nám povieš k nemu a potom to kľudne môžeš ešte nejako rozšíriť, či tam máme aj nejakých tých, jak sa povie, unsung heroes, tých hráčov, ktorých možno nejako ani my sme nezaregistrovali, ale majú nejaký veľký podiel na tom, že Leverkusen sa nachádza tam, kde sa nachádza. Jako u Virce mě hrozně uráží, když ho někdo srovnává s Havercem, jo? To je jako úplně jiná úroveň talentu. Tohle Florian Wirtz je generační talent. To je hráč, který by měl být v debatě s Pedrim, než si urval všechny nohy, Bellinghamem, Musialou a asi Foudenem, když je trošku starší. Potřebuješ góly, dodá góly, není problém. Potřebuješ asistence, dodá asistence. Má takový to... Nehovorili jsme si to isté aj pri Havercovi před tými 4 roky? Já si nejsem jistý, jakože Havertz byl... Lebo Havertz dost akože hypoval, keď prestupoval. Jo, ale já myslím, že tam tu Chelsea jako teda výrazně potáhli za těch 70 mega. Už tenkrát jsme se bavili o tom, že vlastně uvidíme, co se z Havertze v Anglii stane, jestli tam z něj udělají hrotovýho útočníka, nebo se stane nějakým jako Thomasem Millerem 2.0, nebo no čím právě. Vlastně. A jako ani, už tenkrát se vedly debaty o tom, co je vlastně jeho nejlepší místo. Vím, že i třeba já a Honza Pěkov, další, kdo sleduje hodně Bundesligu, taky fanoušek Bayernu, se neshodneme ani na tom, co byla jeho nejlepší pozice v Bundeslize. Já myslím, že to byla ta volná 8, on si myslí, že to bylo napravo, jo. Jestli se nepletu, víš, tak jestli jo, tak se mu omlouvám. Ale u Virce, on je, co je potřeba. Jo? A to je takový hrozně mesiovský talent. Potřebuješ góly, tady jsou. Potřebuješ asistence, tady jsou. Máš střelce, tak já ty góly dávat nemusím, já je budu chystat, a naopak. Letos má 11+11, protože má dostatečný servis kolem sebe. Říkal jsem, že loni tam prostě ta kreativa nebyla, takže on byl jediný, kdo tam tvořil cokoliv. Letos se vrátil jako střelec, vlastně má kariérní maximum střel na branku, 2,5 za 2,6 za zápas, ale taky má kariérní maximum vytvořených střeleckých příležitostí, 6,3, což je úplně šílený číslo, ale tam se počítají třeba i driblinky a on je hrozně opomíjený jako dribler, jo? On má 3,1 úspěšných driblinků za 90 minut, což bys do něj vůbec neřekl. Jo, za driblera je vlastně z těch německých talentů považovaný Musiala, ale Wirtz je v tomhle taky úžasný a projde vlastně s polovičním úspěchem, což se může zdát jako málo, ale vlastně je lepší než 77% hráčů té podhrotové linie v tomhle, včetně křídelníků. Takže on je jako velmi dobrý dribler v tomhle a jestli nabere nějaký ramena s věkem, tak si myslím, že může být ještě lepší, protože bude složitější odstavit ho od balónu. Všechny jeho metriky na míči, když se podíváš třeba na FBref, tak to je prostě zelená od hora dolů. No jasné. Jo, a mě zaujalo třeba, když jsem si ho dneska nějak načítal, tak to je nejčastěji přihrávkou vyhledávaný hráč té podhrotové linie vůbec. A když si vezme, že třeba máš týmy, který to hrajou na toho jednoho křídelníka a tam si dějí prostě a všechno budeme hrát přes tebe, tak ve chvíli, kdy je to Florian Wirtz, tak myslím, že no, je vidět, že to má svůj důvod, že mu ty hráči věří pod tím hrotem a že mu věří, že to tam bude čarovat. OK, a možno ještě máš nějaké také jméno, nie úplne toho top rangu, my ešte budeme určite pokračovať aj tými českými hráčmi a nejakými ďalšími ešte na hero, ale máš možno nejaké tak fakt tých unsung heroes, že proste fakt tí hráči, ktorých nie sú v médiách, Gio nám tu asi po štvrtýkrát píše, že spomeň Palacia. Je to tak? Je to on práve? Je to jednoznačne on, jako Ezequiel Palacios, já nevím, jestli vy ho třeba vůbec znáte, jako hráče. Tak, jako... Po mene áno, ale akože keby, ako nešiel by som do toho, že silné stránky, slabé stránky a podobne. To je podľa mňa nejlepší defenzivní záložník vôbec ako v Európe dneska. Jo. Lepší ako Rodri. Jinej než Rodri. Rodri, já myslím, že jemu strašně vyhovuje ta role, kterou má v Manchesteru City, jo, ale Palacios je daleko víc jako all-action osmička, než nějaká sitting šestka, i když můžeme se bavit o tom, co je dneska Rodri, s tím, jak vyráží dopředu, to určitě. Já nechci nic ubírat Rodrimu, je vynikající. No jasné. Jo, ale Palacios, to je mistr světa s Argentinou, takže Bayer Leverkusen má v sestavě mistra světa a ne někoho, kdo tam seděl jenom na lavičce, ačkoliv tu jeho roli plnil vlastně v základní sestavě Rodrigo de Paul, bych řekl. Ale on není jenom bijec jako Depol, ale i taky neskutečně excelentní technik, 96 přihrávek za 90 minut, což je top 1% v Evropě, Šaka jich má 98, takže oni jsou na míči v zásadě skoro stejně. Palacios jede všechno na 1-2 doteky, což je taky úctyhodný, 91% úspěšnost přihrávek stejně jako Šaka, jenom teda ty jeho přihrávky nejsou tak progresivní, Šaka je opravdu na Rodriho úrovni z 11,2, což je číslo jako úplně v magoru. Palacios je na nějakých 7, ale tak rozhodně to není žádný jako, jo, vyhraju ti balón a dám ho tady k Šakovi, aby s ním něco udělal. On je jako techniky vynikající, strašně presrezistentní hráč, ale i nejenom, že by třeba měl, jo, on má skvělý defenzivní čísla, jo, zase jedny z nejvíc elitních v Evropě, ale on má i skvělý čtení té hry a taktickou inteligenci. Teď bylo třeba vidět krásně v zápase se Stuttgartem, kdy na druhé straně byl ve stejné roli, jako je Palacios, Karazor. A Karazor tam, jako on se nechá třeba vytáhnout na křídlo a nechá za sebou kapsu, vlastně první gól Leverkusenu z tady toho, na to stažení na 1-2. Z toho vzniknul, že se Karazor nechal vytáhnout, nepředal hráče, nevrátil se do zálohy a nekryl ten střed. Palacios tady to neudělá, on bude vždycky tam, kde má být a on je jako velký unsung hero tady toho. Myslím si, že jim tam zůstane, prostě protože každou sezónu ti vynechá 3 měsíce se zraněním, je to jeho problém od chvíle, kdy přišel do Německa. Což je trošku štěstí v neštěstí, no, ale to je jako excelentní hráč. OK, tak to je určite veľmi dobré meno, ktoré si teda môžete aj nejako naštudovať. A nejako sa blížime ku konci tej YouTubeovej časti, ale aby sme to tak ešte uzavreli nejako logicky, tak keď sa pozrieme na Bayer Leverkusen, tak určite tu máme veľa fanúškov, ktorí si robia záľusk na tých jednotlivých hráčov. Hej, to je asi každému jasné. Či už to sú fanúškovia Bayernu, Mníchov, Realu a neviem koho každého, tak každý tam má nejakého futbalistu, ktorého by možno si prial do toho svojho týmu. Tak možno, Daniel, tvoj pohľad alebo aj tvoje info, aké máš, že môžeme očakávať v Bayeri Leverkusen nejaký výpredaj už toto leto a ak áno, tak na koho, kto by tak pre teba mohol, že fakt odísť z toho Leverkusen, kto je predateľný? Samozrejme, bavíme sa o hráčoch, ktorí proste majú ambície ísť do tých veľkoklubov. Výprodej jako takovej určitě nenastane. Ten jejich síl... Kvůli tomu, že Xabi ostal? Kvůli tomu? Taky. Ale oni nejsou nucený dělat výprodej. Jo, jsem zmínil, je netlačí žádný smlouvy, jediná, která je tlačí, je Jonathan Tah v zásadě. Spoustu hráčů mají do roku 2027-8 podepsaných. Nejsou tam žádný výstupky a když tak je to takový, že si to zaplatíš ještě před létem a pak jako hledáš vlastně někoho za něj celý léto, takže žádný velký stres. Ale Fernando Caro, nebo Charo, teď nevím, jak je ta výslovnost jména toho jejich CEO, tak on říkal, že nějaký jako velký prodej bude, potom to teda trošku negoval, jo, že se nechal unést v nějakém rozhovoru pro španělský média, on Španěl. To bylo právě s tím Wirtzom vzpomínané, že cenovka 150 milionů a potom jo, vlastně povedal, že žádná cenovka. To jsem zaregistroval já. Já jsem tady říkal i před nahráváním, nevím, jestli jsem to říkal během podcastu, otec Floriana Wirtze a jeho agent řekl, že Flo má smlouvu s Bayernem Leverkusen do roku 2027 a to je zhruba jak dlouho on tam bude. Jo. Mm. V tu chvíli já jsem věděl, že Xabi Alonso zůstává mimochodem. Protože asi jako neřekneš, nezavřeš si ty dveře úplně tady tím veřejným vyjádřením ve chvíli, kdy nemáš nějakou jistotu kontinuity v tom klubu. Ale čekal bych nějaký prodej, čekal se Frimpong, ale i teď to vypadá, že možná on sám by neměl mít zájem nikam odcházet, takže si chce zahrát tu Ligu mistrů s Leverkusenem a vidět, jak daleko se dostanou tam. Viděli jsme Lipsko v semifinále, teď je tam nějakým způsobem tenhle ten příšerný Dortmund, omlouvám se panuškům Dortmundu, ale co si budem. Tak jako proč by se nemohli dostat do semifinále, že jo, a pak už je to hot mincí. Asi bych čekal, že možná odejde jeden z těch stoperů, přijdou o Stanišiče, nejspíš, zase ještě bude záležet, kdo bude trénovat Bayern, ale Bayern ho chce zpátky, vedení ho chce zpátky. Mm. Možná bych čekal, že odejde jeden z těch čtyř. Hodně se mluví o Incapiem, já myslím, že toho by jako si chtěli udržet ze všech nejvíc, protože levonohej a pokryje ti i toho levýho wingbacka, kde nikoho jinak pořádně nemáš. Ale kdyby odešel Kusunu nebo Tapsoba, já myslím, že si s tím poradí a Jonathan Tah podle mě není žádná velká tragédie, měl jednu dobrou sezonu v kariéře. Ak sa budeme baviť o Tahovi alebo práve Hinkepím, tak to sú hráči, ktorí by teda mali míriť vyššie? Tah by neměl mířit výš, tak by měl být rád, že si našel konečně místo, kde mu to funguje, trenéra, pod kterému to funguje a že se třeba dostal i do té německé reprezentace. Jonathan Tah má v zahraničí, a to mi můžete potvrdit, když tak skvělou reputaci, ale... Má dobrou, no právě, že se spája vždycky s nějakým prestupmi, vždycky o něm počuť. No, od roku 2017 Arsenal, pak nějaký Aston Villa, Spurs a všichni a já jsem jako nikdy nechápal proč. To je hráč, co má lepší reputaci v zahraničí než v domácí lize. Trošku jako Leon Bailey, než přestoupil třeba. Okay. Ale čeká se trošku přestavba v útoku. A tam už se potom můžeme, když tak to si nechám i na to český okýnko. Můžu nalákat. Protože tam jako nějaký dění bych očekával. No. Ale vyslovení z těch kľúčových teda opor, bavili sme sa teda Grimaldo, Wirtz, z toho Frimponga sme trošku načali, že tam je tá výkupná klauzula, že to je také otvorené, aj keď si to trošku tak vyvrátil, ale vyslovene nejakú kľúčovú postavu teda neočakávame, že by 100% mala opustit Bayer Leverkusen. 100% ne. Teďkonc vlastně, nevím, jestli to byl Rolfs nebo Karol, který řekl, že tak buď to podepíše, nebo půjde. Jo, že si nemůžou dovolit ztrácet hráče zadarmo, což je fér. Ale o Tahovi rozpráva, že nie je až tak kľúčový, že to tak neberem nějakou tím pádom. Možná v kabině, ale těch vůdčích osobností je tam podle mě docela dost poslední dobou. Přivedených i Hradecký, že jo, a teď Šaka Hoffman. Grimaldo má velkou zkušenost. Takže já myslím, že jako herně ho nahradíš, že to není zas takový jako. A jinak já bych čekal jako, že jednoho maximálně, když se podíváš i do historie třeba posledních 10 let zpátky, tak vždycky prodali maximálně jednoho velkého hráče za sezónu, za léto a to počítám třeba hráče jako Hakan Çalhanoğlu a podobně. Což je jako velký prodej pro ně, jeden z těch nejdražších. Ale nikdy tam nebylo jako žádný velký výprodej. Tohle prostě není Dortmund a rozhodně to není Lipsko, jo, který rozprodá klidně celý útok jenom protože zrovna je cena bitcoinu nahoře. Takže abychom to nějak zhrnuli a uzatvorili, neočekáváme nějakou prílišné zmeny v tom takom, poviem to, úzkom jadre Bayer Leverkusen, že vlastně Xabi může nějak kontinuálně pokračovat s tím jadrom, které má a ještě ho nějak vylepšit. Jednoznačně, já jsem přesvědčený o tom, že ta sestava bude příští rok lepší než je teď. Ať přijdou o kohokoliv. Luky, myslíš, že je to udržateľné do tej ďalšej sezóny? Daniel teda tvrdí, že nejaká zásadná zmena sa tam diať nebude. Myslíš, že vlastne tí hráči odolajú tým všetkým nejakým možným ponukám, ktoré prídu? Možno aj zo Saudskej Arábie? Nějaký starší hráči? Je to specifická jako situace, jako zvlášť pokud fakt dotáhnou tu sezónu bez prohry, tak je to podle mě víc pravděpodobný, že ty hráči si řeknou, tady z toho týmu prostě nechci odcházet, co když příští rok vyhrajeme Ligu mistrů. A zároveň naprosto souhlasím s tím, že nebude nějaký velký výprodej, to je podle mě jako jistý, s tím, že já si myslím, že jeden hráč za velký prachy odejde. Těžko je jako hodnotit, kdo to bude, jestli to bude ten Frimpong s tou výkupkou, nebo to bude někdo jiný, ale myslím si, že jeden hráč za velký prachy odejde. Kdo, to nevím, ale myslím si, že jeden jo. Že ten tlak tam bude velký, že to bude tlak na víc hráčů, ale že jeden z nich odejde. A potom se možná právě doplní nějaký další poz, alebo ten tým ještě nějako výraznější zlepší. Samozřejmě budou k tomu, že financie, budú v tom financie za víťazstvo v Bundeslige, budú v tom financie za účasť v Lige majstrov a tak ďalej. Takže určite aj zo strany Bayer Leverkusen sa máme na čo tešiť, ale to budeme už potom rozoberať práve na Hero Hero. Takže smerujeme tam, dúfam, že sa vám tento podcast páčil a Luky nejako to uzavrí nejakou magickou vetou a ideme teda na Hero rozoberať českých zastupitelů, nějaké prestupy a máme tu ještě kopu tém. Yes. Magická věta je, že děkujem Danovi, že dorazil. A s váma se vidíme na Hero Hero, kde tohle všechno... Streamujeme Ligu mistrů. Rozebírat, streamujeme Ligu mistrů, Gnabry dá gola a vidíme se. Takže doražte určitě tam a samozřejmě se připojte i na náš Discord pro ty z vás, který jste na Hero Hero. Takže jdeme tam a zatím ahoj. Čau tě. Nevím, to je možná jako i hozená rukavice, jako kde vy vidíte jako nejlepší pozici Adama Hloška jako na hřišti vůbec? Dvojčlenný útok? Tak buď. Luky, prestavbu v útoku a keď se bavíme o prestavbe v útoku, tak určitě teda nemyslel Hloška, kterého pozícia je vlastně v Leverkusene velmi slabá, ale asi teda nejako narážal na Patrika Šika, tak Daniel, jako jeho pozícia? No a v Liverpoolu může zase konečně někdo překonat Ranieriho, že jo? Takže to je taky jako motivace. Klopp to nedal, má 1-1, tak Alonso má motivaci, že to může dát 2-1 aspoň.